řádně do píči, ty vole! Makej, kuro! Vůbec mě to nezajímá, hodinu, ty vole, čekám. Ty krávo. Budujeme kariéru novýho mladýho fajtera. Plně na píču, co tam děláš, ty vesi na výletě nebo co? Čtyři hodiny, koukej baza na trénink a loutíkej. Jo, díď už jdu. Makej, makej, ty kůželí na dělej, dělej! Ty vole, já se na tebe vletím, ty kůželí na dělej! Pravěják, pravěják, pojď, dělej! Makej! Ty nohy chci vidět, nohy, nohy! Dávej, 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 pojď, pojď, pojď! Dělej, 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 ty vole, tak jak tě stejš sežené, ty vole, makej! Co to je, ty vole, dělej, pořád jdu piči, ty vole! Makej, kuro! Král Jeli Marno, tak každý si mě může nazvat, jak chce. Ale v aréně pozná, že jsem opravdu král. Teď jsem si přijal nejdřív pro Snakese. Vlastně zkázal jsem Bejrovi, že nejdřív zbiju tu jeho koninu. Po Snakesovi si přijedu pro to Bejra. Jestli teda nebude mít strach přijmout moji výzvu. Tak jako tohle to jsem chtěl taky říct, že jestli tohle bylo rychlý káočko, samozřejmě bylo, ten kluk měl v sobě asi 4 promile, myslím si, že kdyby do něj foukl vítr, ty vole, co hlásila Karla Mráčková, že by ho to položilo úplně stejně rychle, tam byla otrava krve prostě ze strany soupeře a viděli jsme to všichni, že jo. Na to, jak jsem mu fandil, ty vole, s Tadeášem Veselým, tak teď u mě velmi klesnou. Když vůbec zápasy? Beru nějaký, takový jeden pípek. Vím, král, zberou na to, je legenda. Nejrychlejší KO. Takže já to vidím spíš jenom jako, že fízu, výzvu a more, budeš fasovat, kámo. Has! Má tě vymažu, píčo. Promiňte, bacha, jsou tu holky. Dělej 5 vteřin ještě! Dělej kurva, 5 vteřin! Ještě! To je z komentáře. Hele, na krále Berouna tohle to asi bude stačit, ale vole, už jsem tady čekám hodinu a 10 minut jsem tady na ní čekal, takže já na to seru, já jdu domů, vole. Já tady smrdím už od rána v gymu, měl jsem 2 fáze, už vole toho mám plný kecky, na mě doma čeká máma a vole, musím jít ještě nakoupit. Jsem zamilovaný, už dlouho jsem zamilovaný. Takže mám rodinu, přítelkyni, práci, samozřejmě moje práce zůstává furt v Německu, na lešení, kdybyste chtěli vědět. Chci dostávat, nebo chtěl jsem dostávat na těch prostě bíforech, na těch střetech, jakoby jsem chtěl dostávat a tak to je a tak to bude. Teď ovšem nastává zrad, že Beroun nějak bude fasovat, kámo, na tom stranu upustím, kámo, že mě ten spadne s těma nohama s pradlavýma, ty vole. Rozumíš mi? A že jsi tady já šel do klobás, ty vole, a že to vyprodal celý Kaufland, kámo, tak kámo, ty půjdeš normálně dělat nábytek, já sebe udělám mé nábytek, budeš čepat zlap, udělám si držky, čepat rozpor, rozumíš mi? A mé dlátem tě normálně vyřežu, jo, mé vymažu, píčo. A vím, tady si umej ty nohy, ty vole, kolikrát ti to máš říkat. No, měl jsem nastoupit v březnu, měl jsem dovolený asi 3 soupeři, neměli na to koule, vzdali to a jediný, kdo vyzval, přijal tu výzvu, byl Zmiozel, takže fajn. Já upřímně jsem, než jsme to podepsali, jak jsem nevěděl, jak soupeř vypadá, takže jsem vůbec nevěděl a vlastně jdu zmlátit někoho stejně starýho, jako je moje tchyně, no, takže docela hustý, no. Spáruju vlastně s trenérem, potom jsem teďkon spároval na víkend u toho Minimajka v tom Polsku, ten je vlastně šampion tam. A jinak vlastně trenér, no.
není tady žádný malej, co by se mi postavil. No. Proč jsi mi ho zel? Hele, tak je to jednoduchá věc. Dominik Radl, Tom Rojvol Radl, vlastně potom jak jsi mi ho zel, ano. Takže tak. Hele, kámo, jsi mi ho zel. Vůbec se nepodceňuji. Jsi mladá puška, jsi mladší, jsi hubenější. Já mám zkušenosti, jsem starší. Jsem vesnický kluk ze Smilár a uvidíš, co s tebou provedu. 10.6. Dětku, tahle země není pro starý, kámo. Takže z klece vyjde jenom jeden. A budou padat bomb. Těším se na tebe. A i na další, co přijdou. Já jsem viděl jeho zápas a tak dále, takže jsem prostě si řekl, že by to mohlo být pro mě výzva. Když jsem prostě za jeho kvality, tak si myslím, že nejsou takový, co lidi tvrdí. Příprava na Caesara probíhá úplně jinak, jelikož už mám kamarády v tom sportu, mám známý, takže mi poradí. Na Bestrika jsem byl třikrát týdně v Monstru a pak jsem chodil sám, letěl jsem do pytle hlava nehlava. Teďka mám tady Mária, který mu napíšu, vezme mě na lapy, ukáže techniku. Vitali mě vezme na lapy, ukáže techniku. A spoustu dalších kamarádů, takže ta příprava je úplně o něčem jiným. Je to fakt jako trénu s profíkama, doslova s profíkama a já si myslím, že budu ready. Tady to beru, takže to je úplný favorit, kdy nemám šanci a stejně jako jsem vyberu tém, je vyberu z míry. No, dalšího soupeře mám vyhlídnutýho, je to někdo, kdo byl v Live Islandu, nechci teda teďka jmenovat, protože uvidíme, jak to dopadne, uvidíme, jestli vyhraju tenhle zápas. Tak si za ty keci, když už máš takový keci, tak doufám, že to v kleci aspoň předvedeš, že si za těma kecma budeš stát a ne, že to bude, že po zápase, promiň, já jsem chtěl vybudovat zápas. Os do píči! Bude mít větší podporu, když jsem ho vyhlásil, tak se ke mně dostala nějaká špína, lidi nadávali, ne každý ho úplně musí, takže si myslím, že bude mít v hale převahu, ale nedostali ty lidi, kteří mě podporují. Takže Buldočku, frére, ty se těš, v té kleci tě spráskám jak psa a po zápase. Tě vyvenčím s tím způsobem, že tě dovedu až do útulku, kde našli peníze, frére, počkej. Co se týče jakoby, MMA nebo technické stránky, já nevím upřímně. Já nechci tady říkat, že něco je jeho slabá stránka. Třeba se s ním chytnu do klinče a zjistím, že umí pasovat jak pán a najednou mi tam bude házet juristický hody. Jo? Takže nebudu zase říkat, jakoby, já co o něm teďka vím, tak je, že prostě podle mě hlava je jeho slabá stránka. Jo? To si myslím já. Pošli na něj víc těch lidí. Pojď Marta! To je prdel, co? Tady to jsou Purple Gym Rules. Viděl jsem, že Riad má nějaký zápasy jako na YouTube, ale nevím, vole, neřeším to. Nebo jak jsem říkal na tiskovce, tak pro mě Riad je slabším soupeřem jak David, protože David má za sebou už nějaký zápasy, je to snad 14násobný mistr České republiky v boxu. Klukovi, jako Davidovi, je, já nevím, kolik mu, pár 17, no jasně. No, takže ještě pořádně, jakoby teďka teprve prochází pubertu. Jo. To znamená, že ta síla tam prostě ještě není. K tomu máš asi 62 kilo. Já podle mě mám mnohem delší trénink jakoby v wrestlingu a grapplingu, než kdy v životě Karbaš měl, nebo viděl, jo. Já si myslím, že on to říká prostě tak jako, aby se jako ujistil sám v sobě, že to jako
že to bude dobrý a že to dopadne pro něj. Haleria jde zápasy za dveřmama, takže se na tebe těším a jdem ukázat lidem dobrý zápas, zatím čus. Na co se můžou fanoušci těšit? Těšit se můžou na to, že já jsem ten typ člověka, který pod světly ze sebe vždycky dostane to nejlepší, jsem showman, strašně rád zápasím, když se někdo dívá, mám to fakt rád, jako nabije mě to, víš. A ještě když k tomu nasávám tady tu atmosféru z toho, že prostě spadu tady po boku zápasníků, co jsou v UFC, v OKTAGONu, co jsou prostě skvělí amatérští zápasníci, co vyhráli svět třeba v IMAFu, Evropu v IMAFu. Takže na to se určitě můžu těšit, fakt to beru vážně, fakt poctivě se připravuju a dám do toho úplně všechno. Dej si do ty tajemné komnaty, tě tak rychle zavřu, že tě bude musel hledat Brumbál. Ox!